Na zádech párek Tritolen. Ano, po menší pauze, skoro půlroční, a mám pocit, že už to je půl roku, Bůh ví, jsem zpátky. Nebo nevím, jestli úplně zpátky, ale mám tady pro vás jedno videjko, teda dvě, ale teďka pro vás jedno videjko. Dneska tady máme další zajímavosti. Ale tentokrát to nebude o žádný celebritě nebo tak něco, ale o filmu. Budu si trošku připravit jako steak nebo jako vidril, ale jo, máte tady zajímavosti a i hodnocení celého filmu, takže jo. Je to film, který vyšel 28.5.2026 do kin a od té doby se stal velmi populárním filmem roku 2026. Jedná se o film Posedlost, tím pádem v angličtině Obsession. Já teda tomu tady budu říkat Obsession, protože to je víc známé. Vždycky, když jsem viděla nějaký video, tak to většinou i v Česku říkají jako Obsession a ne jako Posedlost. Taky tomu budu tak říkat, protože film je stále v anglickém dubbingu a pochybuju, že bude někdy v českém, takže pro nás to teďka bude Obsession. A chci říct, že podle mého názoru ten film byl velmi dobrý, když podle mého přítele názoru nedával hlavu ani patu, takže ale záleží asi na člověkovi. A chci říct, že jsem na filmu byla a popravdě už zase dlouho nepáchnu do kina, protože tolik nekřesťanských peněz, co jsem tam utratila, blázenec. Chci říct taky, že to nebyl úplně top horor, který jsem kdy v životě viděla. Viděla jsem o dost lepší, ale zase tady je potom jedna věc, jedna ze zajímavostí, proč ten horor možná nebyl tak skvělý, ale jinak si na to budu vychvalovat. Mně přišel jako ten film úžasný. Jenom bych ráda ještě tady řekla jednu věc, jestli teď to video bude trošku divný, tak za první natáčím po dlouhé době, tak jsem se rozhodla, že budu natáčet na větší resolution a jelikož se vidím jenom v odraze za zrcadlem, tak se tady snažím ještě upravit nějak úhel, aby to šlo nějak jakoby dobře vidět, ale je to strašný, takže jo. Musím přestat okecávat a už na ty zajímavosti. Jako první zajímavostí je to, že tady ten film napsal, režíroval a sestříhal stejný člověk, a to Cory Barker. Zajímavostí ani není to, že udělal všechny ty tři věci sám, ale to, že nemá ani filmovou školu. Se svým kamarádem Cooperem se po týdnu školy rozhodli odejít, jo? Just so you know. Takže jakoby mu radši udělat Obsession a vlastně jakoby ani nemá filmovou školu, jo? S Cooperem si založili YouTube kanál, kde se jmenovali That's a Bad Idea a nahrávali tam svoje minifilmy. A začaly být velmi populární, ale Cory chtěl prostě víc. Takže vznikla Obsession. A jdeme na hnedka druhou zajímavost. Tady se možná dozvíme, proč Obsession není úplně top film a možná proč tam nejsou ani tak jako známý herci, ale za to jsem zase já ráda, že tam prostě není někdo, nevím, ze Supermana nebo z Aquamana, prostě, chápeme se. Jsem ráda za to, že to jsou lidi, kteří jsou noví na scéně, nebo nejsou tak slavní, takže se proslavili teďka tím filmem a jsem ráda za výběr herců. Byly skvělý a herecký výkony taky. Ale rozpočet na tento film bylo pouhých $750,000, což sice v českých je něco málo přes 15 milionů, ale pojďme si říct, že na výrobu filmu to je hrozně málo. Ale podle mýho i ze 750,000 udělali toho strašně moc. A ten film nevypadá ani takhle low cost, jak je. Udělali s málo penězma hodně divadla a to už něco jako vypráví samo o sobě. A jdeme na třetí zajímavost. To je ta, že i když měli malý rozpočet, tak vydělali v kinech 100 milionů. Je to taky první film, který měl rozpočet pod 1 milion a vydělal tolik od roku 2000. A popravdě se ani nedivím, protože jak lidi byli pobláznění a i ten trailer byl strašně dobrý a zajímavý. A další zajímavostí, což je zajímavost číslo 4, tento film byl natočen za pouhých 20 dní. Někdo teda říká 26, někdo říká 20, ale prostě furt to má stejnou pointu, že to bylo natočený pod měsíc. Některé filmy, které trvají třeba rok, tak nejsou kolikrát tak dobré jako film, který se trval natočit 20 dní. A zajímavost číslo 5, herečka postavy Nikki Freeman, Indy Navarrete, řekla, že není faninkou hororových filmů. I když teďka hrála v největším hororovém filmu za rok 2026. Taky řekla, že před točením se koukala hodně na hororové filmy a nemohla skoro vůbec spát, aby se trošku vzžila do rola. Herci se občas blázní. Taky řekla jednu větu v jednom interview, já vám to teda řeknu česky. Mám ráda hrát v hororu, ne se na nich dívat. Taky když byla premiéra tohohle filmu, tak Indy Navarrete se ani nemohla koukat. Při většině měla jenom zavřené oči. A šestá zajímavost, scéna na skoro konci filmu, kde se chtěl Bear jakoby předávkovat, tak za prvý to byly prášky, který má se předtím jakoby napapala jeho kočička a potom jakoby víte co? A co s ní asi Nicky dělala, pokud jste ten film viděli, tak jo.
tak na této scéně přesně trošku improvizoval. Podle scénáře totiž měl prášky jenom sníst a jít zpátky, ale jakož herec Béra, Michael Johnston, chtěl udělat z té postavy ještě většího, já nevím, jak to říct hezky, čůra. To chtěl jakoby udělat to, že to bude chtít Bér vyzvracet, aby prostě mohl být sniky a tak. Zajímavost číslo 7. Víte, jak Bér volal do té firmy, co vyrábí One Wish Willows? Muž, co mluvil v telefonu, byl samotný Cody Barker. Takže i on se dostal do toho filmu bez toho, aby to jenom režíroval a napsal a se stříhal. Chápeme se. Já jsem vážně řekla 6. a 7. No, guys, víte co, neřešte to, já prostě nevím počítat. 8. zajímavost. V originálním konci měla být Nikita, co umře, ne Bear. A popravdě Bear byl ten villain a zasloužil si to. Nebudu tady nic jiného říkat, prostě to je můj názor. Festivalová verze filmu, tudíž verze, která se promítá na filmových festivalech, tento film se promítal v Torontu na filmovém festivalu a v těch filmových festivalech se právě předvádí filmy, jakoby, jak vypadají a festivalová verze byla o dost víc násilnická, jakože o dost. Byl tam o dost větší jakoby násilnická věci, takže by tam možná bylo i víc než jenom rozmlácení hlavu o cihlu anebo střelení random lidí, ale jelikož film chtěl mít aspoň rating R, tak to museli vystříhat. Rating R znamená to, že na to můžou jít v Americe, nevím jak je to v Česku, ale v Americe na to můžou jít lidi, který jim je pod 17 s doprovodem rodiče. A kdyby film dostal tvrdší omezení, což je NC-17, promítání v kinech by bylo o dost víc omezeno a rozhodně by na to neviděli tolik, jako vydělali teďka. A poslední 10. zajímavost. Nápad filmu vznikl díky seriálu Simpsonovi. Nevím, jestli jsem to řekla správně a je mi to jedno, protože jsem to v životě neuměla říct správně. Simpsonovi. Aha. Takže zajímavost číslo 10. Nápad filmu vznikl díky seriálu Simpsonovi. Simpsonovi. Ale kdyby to měli, to bylo... Takže 10. zajímavost. Nápad filmu vznikl díky seriálu Simpsonovi. Simpsonovi. Ty má zlej jméno. Simpsonovi. You sure about it? Jo. A 10. zajímavost. Nápad filmu vznikl díky seriálu Simpsonovi. Cody řekl, že ho inspirovala epizoda Treehouse of Horror 2, ve které se objeví kouzelná opičí tlapka a splní přání. Ale bohužel s děsivýma následkama. A když si vezmete Obsession a Treehouse of Horror 2 ze Simpsonů, kind of mi to připadá to stejný. Nebo aspoň jakoby ten námět. Nevím, v životě jsem neviděla Treehouse of Horror 2. Tu epizodu jsem v životě neviděla. A to jsem se koukala na každou epizodu, jo? This Was Me asi tak 4 roky zpátky. Tak tohle bylo 10 zajímavostí filmu Obsession. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak zanechte like, dejte odběr a nezapomeňte na zvoneček, ať víte, kdy vyjde další video. Třeba takovýhle, nebo další. Mám teďka trošku v přípravě videa, který jsem trošku slíbila, protože jsem se vás vždycky zeptala, co byste třeba chtěli vidět, jako další video. Tak čau a tak u dalšího videa nebo u videa, který už na kanále teďka mám. Pac a pusu!